Ahoj, všechny moc zdravím tady z lavičky, kde jsem trávila většinu karanténního času. Naštěstí už se všechno začíná rozvolňovat, já doufám, že to promořování bude probíhat dobře. A k normálu se vrací i svět filmový a já jsem moc ráda, že vychází film Příliš osobní známost na DVD, takže si můžete koupit DVDčko, pokud jste film neviděli, anebo ho dokonce chcete vidět podruhé, je tady tato možnost. Ten film mám moc ráda, takže doufám, že se vám bude líbit, myslím, že se u něho zasmějete, možná i si trošku popláčete a určitě jako pochopíte, že v tom nejste sami, že prostě svět a život je takový, že jednou to jde nahoru a jednou to jde dolů.